Nice. Nie, drobí tu veľa tipci, kámo. To nechoď, to nechoď. Idem sem. Nebo ja, kámo, ja do tady tu halu, nebo co to je? Hej, kámo, on tu halu nikdo nejde. To je free ta hala, nebo co to je? Ja nemám zbraň. Kámo, kam nemám nič. Máš harpu, no. A piket. Ale my jak nám beru na zapalování. Hej, ne... No jo, si. Zase letí. A tam to rifle. Kam? Ty házem mine, oni když půjdu tady, tak to odbokne. Co zase nedostávat, kámo? Kámo. Mě tady týp... Mě riftl, mě riftl! Mě riftl! No tak jdi do riftu, dělej. Jo, už mě riftl, nice. No, jsem v riftu, co jde nahoře. Neboď kunda, týpko. Hej, mám jít do zóny, mám jít do zóny. Či? Jdi do prdele. Jdu do zóny, hej, jdu do zóny. Hej, já jdu do zóny. Jsou hloupí, oni mě chtějí prostě zabít, ale sami se zabijou. Aha, zde to toho riftle, nevadí. To jsem mohl říct dřív. No, oni riftle tady. Nice, zkus to dělat, pěkně. Nice. Hej, já dělám železný boxík v zóně, tak když takhle pojete moc u mě, tak pojďte ke mně. Hej to kámo, já mám dva ty, já mám dva sluhy. Kámo, já jsem byl balonkami hore. Já jsem byl balonkami hore a dal jsem krimzy na něho kámo, takže to je gro. Kámo, proč oni tady už jdou po mně? Pojďte za mnou, já jsem žeta, mám tady baseku úplně. Já jdu, hej, já jdu. Za váma, za váma. Do, nice. Kam, potom musíme sem, pojď tady nahoru, děli to roze. Ne, já mám tady baseku, ty kako to je. Ale dej tady už, tady je láva hned u tebe. Není. Je? Je tam. Jo? Ježiš. Strašně na týkou tu je, kámo. No, Zdenka, pojď. No, co bys se na týkou nejde. Dobrý, kámo. Okej, co těla. Okej, mě ten kapon nechaví. Čekaj, jak ty hraje. Paka. Oh, tady dostávaj strašný ranec. Sranec? Sraný sranec, kámo. Takže, musí do zóny, srte na to, srte na to, pojďte, pojďte. Noklej, noklej. Dva noklej. Jo? Dodělej. Dva, tři noklej, okej. Dodělej. Lutu, všechno. Já tam jdu. No, okej. Launchpad, jdu si pro launchpad, pojď sem. Takže, další down, okej. Tady je lift, brr, ne, já ho nemám. Já ho mám, já ho vzal. Nice, pěkně. Já mám málo, já ten skin? Potrvám chili. Já ten skin? Co je? Pro kámo, proč je ten typek hantí prostě? To je. Já furt hantí ten typek. Může uklidnit ten typek. Rift u mě. Mega free rift. Nice. Ty kokot. Nice, mám rift. Já si chillu, kusíci. Ok, já si chillu. Otvíme taky granáty, kámo. Já jsem na háji. Jsem s tebou, Pojďte. Já jsem na háji. Jdu. Jsem to. Já mám strašně velmi matra. Kluci, ta sky blízka. Ok. Jestli to někdo potkává. Pikexu, jo. Ne. Neboxuji, vole, pikexu, raky. No, když ho boxuji, tak to je free kill. Paka. My jsme všichni u sebe, nice. Já jsem u někoho boxu. Ok, já jsem mrtvej. Hej, co se dí? Ok, na ten háj už mě nejdu, ty kouhle ti týpci. Ok. Jdu do kone, I don't care. Ok no. To je launchpad. Launchpad na Marku, nice. Na Marku, launchpad. Nice. Letím do zóny, Já letím s tebou to rozdíl. Tam už není nice. Launchpad žádnej. Byl tam, tak ho zničili. Polož ho tam týpku, ty kokote. Tam, k němu, dělej. Já mám 11 bonespadů. On tady je noklej. Dostal minus 60. Krek, můžeš zapít. Ok, já riftu. Počkej. On mě pušuje. Ok, tak mě podkopeš teď, kámo. No, ty jsi podkoval sám, ale ok. Mám tady, kámo, mám strašně hodně věcí. Pojď ke mně. Máš noklýho? Jdu. Mám tři, kámo, tady je strašně hodně věcí. Nice, kámo. Počkej, ty bylo. Já mám launchpad, mám jeden launchpad. Můžu to podkopat? Já mám launchpad a mám. Tady, počkej, já lením tady, hej, pojďte to spojit, já lením tady. Pojďte to spojit, dělej, já lením tady. Ne, tady jde týpek otrava, já tam nelandím. Pojď. No dobrý, nice. A když se bacha, teďka musíme hlídat haj. Hej, může tam někdo hodit něco, prosím? No, jakože já mám slurp, hej, jeden. Dě, vstaň ho, zmrda. Balonky hlavně. Hej, u nás týpci. Ale balonky mu musíš ničit hlavně. Okej, počkej.
Já jsem dead. Není lení noha, všichni, bacha. Já jsem dead. Ok, já jsem dead. Nejsem. Já nevím, jak žiju. U mě noklej, podělávám. Kde seš? Tady, počkej. Ty debile. Kámo, co dělá? Tady někdo furt dohází. Já jsem dead. Nejsem. Jsem u vás, jsme teda spolu. Já jsem dead, ale... Nemůžeš dát? Pojď tyně. Já nemám už, nemám by to. Co dělej? Vleče ti kundy slabý malý. No, já mám dvě slurpišky, můžem pednout, já mám však pet, jo? Hej to, já mám dva slurpy, hej. No, jste bylo. Já mám dva slurpy. Dej to, dej to Honcovi, no dobrý. Jsou úplně na háji, ty vole, pozri, kama se úplně v nebi, ty vole. Stačí, stačí, nechce to, nechce to, nechce to, vůbec nestavte, ani se nehybejte. Já mám všeho full mother, nice. Ne, si je podkopat, dobrý, dobrý. Potřebujeme shieldy, potřebujeme. No, no, no. No, dík, dík, dík. Já mám iba harpunu, nic ne. Harpunu, grappler. Hej, máte bon, mám 14 bones peru, jestli chcete. Jo, dej mi, jenom já tam mám 5, kdo ne, kdo mám, já mám 500 matro. Já taky. Já 500, 300, 400. Musíme jít. Ne. Dám. Jo, nemusíme, jo, vlastně, sorry. Tak by debilo. A co dělaj, proč for grifu? Já jsem kovný. Kámo, co je kámo, zastraný Jakuboj. Jsem dead. Jsem taky dead. Ne, nejsem. Je to editl, já jsem to editl, já jsem insane player from Takov. Totální Takos. A! Já nevím, jak žiju. Hej, budeš mít noky, budeš mít noky sama. Pojďte ke mně, já dám launch, pojďte ke mně. Jdu, kde seš? Dělej, rychle. Hej, pojďte všichni ke mně, všichni ke mně. Edit. Dělej, hele, pojď. Čekaj, tam to sám tu. Nice, dělej, rychle. Ale musíte ke straně, ono to nepůjde položit jinak. No tak jo, okej, dám. Jo, okej. Hop. No. Landu, pojď ke mně. Nahej, yes, konečně to, nice. Pak pojďte všichni dokonej. Bacha, ničí to pod náma. Mě harpunul. Já ti říkám, že to týpka zbiju. Já jsem v boxu. Já ubiju, kámo. Klidně si držku. Ubiju jak psa. Máte shieldy? Máš shieldy? Nemám. Okej. No, Maxi. Tam, sama. Já jsem koko Maxi, kámo, to jak na psa, vole. Ještě máš? Nabijím. Okej, jdu ti. To je dobrá hra, já to miluju tu hru. Okej, kámo. Okej, děj, do venku bubliny, tady. Oni se tam ružení bombit. To máš za backblink. To jsou tři koule. Nice, kámo. Stavana. Crackly. Bacha. Za nama. Pojď, pickaxe, pojď. Full box. Sir. Fuck? Peace control? Ne, dobrý. Tam to Kyle. Jedna, má white. Bacha, hoří to tady, pojďte. Hoří. Zóna. Počkej, lava, bacha. Lava. Kama, já mu chyde launchpad. Jo, tak dej. Ale až potom. Tady, takhle. Oh, tam je matro. OK, pojď sem, já vyhazuju tuto. Dí, splashe, pojďte někdo na splash. Hej, to můžeš teď ke mně? Já si... Musíš na ten launchpad, Honzo, dělej! Jdeš píču. Tady! Ne, mě bloknete. Ví co, já vás nesnažím. Dělej! Tady se mnou, pojďte, dělej. Tady, dávám launchpad. Až pojde zóna, počkej, zajk. Dělej. Pojďte do boxu tady, počkej, jdeme. Letí! Kamo. Letí, jak můžeš něco. Sem. Jo, Landu, tam mám bandaž bazuku. Smrdě. Kokot, aký demi jsem dostal. Bandaž. Hej, to můžeš teď ke mně. Pickaxe, já si tady mega chilluju. Nefajtěte. No, vy jste, už to tady. Podrý koky, to jsou. Daj, kamer mě zavádá. Kurva. Hezky vidím vápa, skrým papa. Dělej. My jsme došli 4. Podkopí, svině. Chod dole, satan. Paka. Tady launchpad. Kde? Mám kill. Nice. Já jsem na launchpadu, letím. Já jsem Čestmír. Čau. Postavte mě. Tající Čestmír. Postav to, Rzy, dělej, postav. Já nemůžu. Jedu za ozvím killem. Já nechci, co se děje. Marku, další zónu, hej. Co to je za krát? Já jsem na boxu. Ne, já jsem kokot. Já jsem pojebaný kokot, do piče. Držím mu. Rift. Já nevím, co se děje, oči. Prosím, nech mat satan. Já si čiluju, kámo.
Já jsem musím kila. Já taky. Ty jo, mám. Ne, ako, pěkně. Pěkně, chlopček. Ne, mě podkopal týpek. Mě potřebuje hapka, Torzy, dělej. Torzy, hoď se sem bandéřku, dělej, bandéř tady ke mně. No, to je, máš bandáž. Ještě. Máš bandáž. Dělej! Jo, to je to, rezo, no, dobře. Ne! Skibrim, bapa. Oh, tam je loot, loot. Dělej, loot. Boxline, znovu. No jo, nice. U mě na hit. Ne, kamo, já jsem třikrát boxline, do ke mně nepůjde prostě, kamo. Já si píča, držu ho. Ticho, bude kolku, prosím. Mám další kill, kamo. Hej, já jsem na high. Já jsem na high. No, nejsem, no. Box! Aha, to jste. Shieldy? Ani já nemám. Já nevím, kde. Tady, dílej, tady. Mám to. Já taky, nice. Free. Tady taky mě vždycky zmrt pro tu harpu, no. Bakaň vlastně harpu, ne. Na to schodí dole. Chlape, nevadí. Možná příště. No nikde dolů, ledíme dolů. Já mám bandáž moc, já to potom odhealu, tak nejčí King. Já ty jsi Maxi King. Mám launchpad. Maxi Kingu. A to ne, to byl fakeový launchpad, co čo děláš do piče? Potřebujem healy. Já nevím, co to je. Čau. Nemám matru, hej! Guys, počujte ma. Healy, mám, pojď, tady kámo, dostal týpek lobby. Tancujte všichni. Počkej, já budu zatancovat. Potřebujeme healy, pasovku. Nemám. Týpek. Jsem na haji. Pojďte, boxlej. Ne. On jde do zóny. To tady má chci king. Chlapé. Já všichni odhodím do zóny potom. Mě 40. Můžu odhealovat s kaprama. 4. Helpa, prosím. Ne, kámo. Jej, on je na hit. Maxi Kingu, uhni. U mě. Jsou fakt Maxi Kingové, kam to dáň. Tím pěk, jak jsem se edituje, kámo, jak kdybys měl editovat jako bojovým mozkem. Já jsem dead, kámo. 4 týby. Ne, kámo, Torzy, kde seš? Pojď sem. To vyhráš. Ne. Pojď sem, kokot. Uhni. Máš dost materohy, Torzy. Maxi King! Ne, tři týmy. Oni jsou všichni sami. Oni jsou pojednou všichni. Bandáž, dáš si bandáž. Máš poslední tým, poslední týpek. Idím na haj! Jdi! U mě házím klingre. To bych zabíjel. Pojď, prosím. No! O čem hovoríš, bro? Let's go, o čem hovoríš? Ah, oh my boy!